V centru Prahy se uskutečnil třetí ročník hudebního a baskerského happeningu Svátek hudby. Toho se tradičně zúčastňují pouliční hudebníci a pouliční umělci různého ražení. Je to vlastně tradice, která oživuje ty ulice města a spočívá to v tom, že lidi, nejedno jestli jsou to profesionální nebo amatérští hudebníci, tak vyjdou do ulic a hrajou bez nároku za honorář, maximálně za příspěvek do klobouku. Díky nedávnému rozhodnutí rady města mohou nyní pouliční hudebníci, takzvaní baskeři, hrát téměř bez omezení. Tenhle rok je to poprvé, takže městská rada ty podmínky uvolnila, takže je možné hrát v podstatě téměř kdekoliv volně a letošním svátkem hudby to oslavujeme. Ještě před rokem hrozila za neohlášenou hudební produkci pokuta třeba i 1000 korun a rozhodně se nejednalo o ojedinělé případy. Teď je to tak, že se smí hrát v podstatě volně na kterýmkoliv místě, kromě Karlova mostu, kromě míst okolo staroměstské radnice a kromě ulice Na Můstku. Pokud vás při míjení pouličního muzikanta také napadá otázka, jestli se tím dá dobře vydělat, tady je odpověď. Já třeba osobně bych se tím živit nechtěl, ale brigáda, když to podáte takhle, tak brigáda je to dobrá.